Vážené dámy a pánové, na úvod mi dovolte poděkovat, že jste hlasovali pro náš návrh zařadit na pořad jednání schůze Poslanecké sněmovny mimořádný bod s názvem Projednání důsledků, závazků a migračních rizik, které vyplývají z Marrákešského protokolu, o kterém jednal ministr vnitra vlády České republiky Lubomír Metnar. A hned na úvod si dovolím navrhnout jménem SPD znění jednovětného jasného usnesení, o kterém budeme hlasovat v tomto znění. Migrační a azylová politika České republiky musí zůstat v plné rozhodovací kompetenci České republiky. A nad rámec usnesení žádám vládu, aby v souvislosti s Marrákešskou deklarací zaujala nesouhlasné stanovisko, tak jako to udělalo na jednání v Maroku Maďarsko. Takže v podstatě nám jde o toto jednovětné usnesení, není to nic komplikovaného, je to, myslím, zcela jasné a tímto bych v podstatě mohl ukončit svoje vystoupení, jelikož v případě, že Poslanecká sněmovna přijme výše uvedené námi navrhované jednoduché usnesení, tak se tady již nemusíme vzájemně přesvědčovat, kdo má či nemá pravdu ohledně obsahu Marrákešské deklarace. A není pak ani již potřeba, aby pan ministr vnitra Lubomír Metnar či pan premiér Andrej Babiš tady své kroky obhajovali, protože je usnesením jasně zavážeme k dalšímu postupu. Přesto ale raději nyní podrobněji vysvětlím zdůvodnění našeho návrhu. Na úvod mi dovolte krátce citovat tři krátké pasáže z této deklarace, nejsou to ani tři celé věty. Například v deklaraci je věta, že cílem je, cituji, usnadnit legální, bezpečnou, pravidelnou a zodpovědnost migraci a mobilitu lidí, a to i prostřednictvím implementace plánovaných a dobře řízených migračních strategií. Nebo je tam další věta, že partneři rabatského procesu, a nyní to zkrátím, podporují zásady nenavracení a souhlasí s tím, že upřednostňují dobrovolný návrat. Nebo je tam třetí, je to jméno cíle 4, podporovat usnadnění postupů aplikovaných při vydávání víz migrantům. Takže to jsou věty, které tady zaznívají, a já myslím, že pro nás, jako pro SPD, je opravdu nepřijatelné, abychom takzvanou salámovou metodou ukrajovali ze svrchovanosti České republiky a abychom postupně předávali pravomoci v azylové a migrační politice na nadnárodní úroveň mimo naší kontrolu. Ministr vnitra České republiky Lubomír Metnar se jménem vlády v africkém Maroku nevymezil proti obsahu protokolu, který se zabývá otázkami migrace z afrických zemí do zemí Evropy. Proti tomuto protokolu se přitom vymezil na jednání ministr vnitra Maďarska, který ho označil za extrémně proimigrační. To je zásadně jiné hodnocení situace, než slyšíme od pana ministra Metnara a od premiéra Andreje Babiše. Uvedený protokol jsem viděl a musím konstatovat, že hodnocení zástupce Maďarska je naprosto na místě. Námitka, že nás tento postoj vlády České republiky k ničemu nezavazuje, je dětinská. Je nutné zde na půdě sněmovny se zeptat, na základě jakého mandátu pan ministr jednal, že se proti této deklaraci nevymezil. Vláda ani pan ministr tento krok neprojednal ve výborech. Zde mám písemné důkazy, že předtím, než pan ministr do Marrákeše jel, tak prostě to na ani evropském výboru, ani zahraničním výboru projednáno nebylo. Potvrzuje mi to tady paní Blanka Koubová ze sekretariátu výboru pro evropské záležitosti a také paní Michaela Bandy z výboru ze zahraničního výboru, že to tam projednáno nebylo. To znamená předtím, než pan ministr zaujal na Marrákeši postoj tím, že se nevymezil, jako to udělali Maďaři. Takže pan ministr a vláda v demisi tady jednala v takto závažné záležitosti svévolně, bez mandátu orgánu, nebo alespoň jednoho orgánu Poslanecké sněmovny, přestože bylo od počátku jasné,
že tak závažná věc tady ve Sněmovně vzbudí nesouhlas, pakliže tedy vládě ani nestojí za to, aby byla tak závažná věc předem projednána ve výborech Sněmovny, tak je nutné se vlády v demisi zeptat, zda ještě tato Sněmovna má vůbec právo vědět a rozhodovat o zásadních věcech týkajících se migrace a bezpečnosti České republiky. Já jsem přesvědčen, že ano. Vláda či pan ministr vnitra to ale vidí evidentně opačně. Řekněme si na rovinu, že uvedený protokol je faktickou legalizací migrace z afrických zemí a odmítá nucené deportace imigrantů zpět. Fakticky směřuje k přiznání práva migrace jako součást lidských práv. Protokol vyzývá ke zrušení postihu za nelegální vstup do země a předává řízení migrace na úroveň nadnárodní úroveň. To je fatálně nebezpečné pro naší zemi. Jak víme, blíží se také základní revize Dublinského protokolu, tedy změna azylových pravidel, a jestli dopustíme předání migračních kompetencí na nadnárodní úroveň, tak fakticky souhlasíme s likvidací naší státnosti a národa. A souběh těchto kroků není náhodný. Odmítáme výmluvy, že souhlas pana ministra či jeho stanovisko, to, že se nevymezil, bylo nezávazné. No, nezávazný dokument, tím pádem z mého pohledu není potřeba ani s ním souhlasit, ani nějakým způsobem tedy takovéto jednání takto hodnotit, a prostě jestli nesouhlasí s migrací, tak je potřeba se vymezit, jako to udělali Maďaři, že jo, a bylo by to jednoduché. Jako z tohoto pohledu to, že se pan ministr, potažmo vláda, nevymezila proti Marrákešské deklaraci, tak jde o, z našeho pohledu, o faktickou a skutečnou zradu zájmu národa. Tahle země totiž nepatří úředníkům Evropské unie nebo nadnárodním neziskovým organizacím. Je dědictvím našeho národa a jen on má právo rozhodnout, respektive jeho zástupci, kdo v ní bude žít. Nicméně úroveň toho, co je Marrákešská deklarace a migrace a vůbec Dublinský protokol, to by byla opravdu otázka na celostátní referendum, a rozhodně ho v takové věci podporujeme a prosazujeme, aby rozhodli občané. Chci důrazně vyzvat vládu, aby jednala v zájmu ústavy a svého slibu. Vláda v demisi se prostě nemá vyjadřovat stanoviska k žádným zásadním mezinárodním závazkům ani deklaracím, protože k tomu prostě nemá o sněmovny mandát. Takže buď pakliže je v demisi, tak je potřeba to projednat minimálně ve výboru a zajistit si stanovisko, zvláště u takto závažné věci, nebo prostě se o tom, to stanovisko nemá být žádné, že mlčení je souhlas a vláda se a pan ministr se nevymezil. No tak to je samozřejmě problém. Je potřeba se vymezit jako Maďarsko, pakliže to tak má být. A pokud se hnutí ANO hlásí tedy k přijímání migrantů, no tak je to jeho volba a jeho politický program, ale mělo by s tím tedy hnutí seznámit voliče, a to se nestalo. A je to zcela legitimní program. Jo, to tady máme strany, které to prosazují, ale seznámili s tím předem voliče a volič to nějak před pár měsíci vyhodnotil ve volbách. Víme, že pro imigrační stranu byla vždycky typicky třeba TOP 09 nebo KDU, ČSL a další. Takže, nebo ČSSD a tak dále. To znamená, znovu bych tedy zopakoval, že není možné, aby v takto závažných věcech rozhodovala jen vláda bez mandátu sněmovny, nebo tam prezentovala nějaké stanovisko, ať takové nebo onaké. A také není možné, že vláda zároveň uklidňuje lidi prázdným prohlášeními, že jsou proti migraci, když ve skutečnosti se tam dělá opak a proti takovým zásadním deklaracím se nevymezuje na mezinárodní úrovni. Znovu říkám, že opravdu není možné a není to přijatelné pro nás v SPD, aby se zástupce vlády, která nemá důměru, nevymezil proti takovému dokumentu, ve kterém se Česká republika de facto v některých pasážích hlásí k systémové podpoře migrace. Zástupci vlády se nám snažili prezentovat deklaraci z Marrákeše jako deklaraci prevence a boj proti nelegální migraci, pašování migrantů, obchodování s lidmi. Ale jak jsem už poznamenal, v určitých pasážích je ta deklarace jiná. Z dokumentu vyplývá, že jsme se jako Česká republika kvůli vládě oficiálně v podstatě přihlásili k tomu, že jsme se nevymezili
jako to udělalo Maďarsko, že nelegální masovou migraci chceme nahradit zlegalizováním této migrace a jejím zjednodušením pro migranty, a to je pro nás v SPD absolutně nepřijatelné. Deklarace žádá maximalizaci přínosů pravidelné migrace pro rozvoj, a to včetně přínosů pro členy diaspor. Autoři deklarace a myšlenky podpory migrace mimo jiné přemýšlí nad tím, jak Afričanům a Arabům migraci ještě více zatraktivnit. Chtějí usnadnění procesu převodu finančních prostředků, které posílají migranti do zemí svého původu, což v praxi znamená motivaci rodin, aby své zástupce vysílali do Evropy pro evropské dávky a následně exportovali tyto peníze do Afriky a Arábie, kde dobře poslouží například k podpoře šíření terorismu a radikálního islámu. Deklarace se hlásí k pozitivnímu potenciálu legální migrace a soustředí většinu svých činností na maximalizaci přínosů pravidelné migrace pro rozvoj, a to včetně přínosů pro členy diaspor. Členy diaspor tu dokument nepochybně míní, alespoň nám to z toho vyplývá, muslimské no-go zóny a migrantská geta. A nyní mi dovolte zasadit Marrákešskou deklaraci, a o to tady jde, to je důležitý moment tohoto bodu, proč jsme to jako hnutí SPD jsme navrhli, abychom tento bod tady otevřeli, tak mi dovolte zasadit tu Marrákešskou deklaraci do aktuálního širšího kontextu. A to je důležité a tady všichni musíme mít informace a musíme spozornit. Protože ono je to právě ta takzvaná salámová metoda. Proto my na to upozorňujeme, a když se někde objeví byť krátké pasáže, které podporují legalizaci migrace a tím pádem narušení bezpečnosti a sociálního smíru v České republice, tak prostě na to upozorňujeme, protože se zároveň, a to víme tady všichni ve sněmovně, že jsme to už projednávali v lednu a zaujali jsme k tomu negativní stanovisko, taky jako SPD jsme tento bod v podstatě otevřeli a prosadili tady na schůzi ve spolupráci s některými dalšími poslanci, tak se chystá také revize azylových pravidel v Evropské unii, takzvaný Dublin 4. Jedná se o nařízení Evropské unie, které tedy bude nutné beze změny implementovat do českého právního řádu. A jenom připomenu, že Dublin 4 znamená povinné přerozdělování afrických, islámských a dalších migrantů do zemí Evropské unie, včetně České republiky. A to je opravdu šílený návrh a je nutné, abychom ho v České republice zcela odmítli za cenu vyhlášení referenda o vystoupení z Evropské unie. V sázce je budoucnost České republiky jako bezpečného státu bez sociálních nepokojů. Ale ten kontext je dokonce ještě širší. Dále minulá vláda, hnutí ANO, ČSSD a KDU-ČSL v minulém volebním období podepsala 2. května 2016 takzvanou Istanbulskou úmluvu. Tato úmluva zavádí do právního řádu ideologické mýty a snahy neomarxistů. Jde o genderismus, o snahu ovládnout fungování rodiny. Rodinu vystavuje kontrol neziskových organizací, které mají neomarxistické postuláty naplňovat a kontrolovat. Jednostranná absolutizace některých mýtů o násilí mužů nebo absolutizace práv dětí nad rodiči je faktickým pokusem rozbít rodinu a její přirozený řád. Jde o záludný útok na rodinu a křesťanské hodnoty. Otevírá cestu udavačství, ničení rodin, ideologickému cenzurování výchovy a odebírání dětí. Jde o cestu k neomarxistické totalitě. Jedinou efektivní možností, jak Istanbulskou úmluvu odmítnout, je odmítnout ji v průběhu ratifikace, tedy odmítnout ji v parlamentu nebo tím, že ji odmítne podepsat prezident. To je nutné udělat. A dalším, čtvrtým chystaným dokumentem, který tady bude dříve nebo později projednáván, je globální kompakt o migraci. A všechno přichází zároveň. Organizování migrace by tímto mělo z rukou státního orgánu přejít do vysoké míry na úřad vysokého komisaře OSN pro uprchlíky a na nevládní neziskové organizace. V České republice hrozí velké riziko, jelikož Evropská komise se chystá kompakt podepsat jménem Evropské unie jako akt tzv. Společné zahraniční a bezpečnostní politiky Evropské unie. Tím by se měl stát závazným pro členské státy Evropské unie, přestože by Česká republika například nesouhlasila a jeho neplnění by mohlo podléhat sankcím udělovaným Evropským soudním dvorem. Nesouhlas s tímto dokumentem na úrovni, a tady opět Česká republika zklamala, chci říci. A hnedka řeknu jak, a vláda opravdu předvádí z našeho pohledu neuvěřitelnou zahraniční politiku. Protože nesouhlas s tímto dokumentem, s tím globálním kompaktem o migraci, na úrovni výboru stálých zástupců, což je orgán v rámci společné zahraniční politiky Evropské unie, už deklarovali Polsko a Maďarsko. Česká republika však nikoliv. A já se ptám proč. Já se ptám pana ministra, proč.
Takže Maďarsko a Polsko deklarují nesouhlas s tím chystaným globálním kompaktem o migraci a Česká republika nikoliv. Ale já zároveň také odpovím. Je to tím, že je česká vláda ve skutečnosti proimigrační a tady v České republice tvrdí něco jiného, než ve skutečnosti venku dělá. A to musí skončit. Reálně hrozí, že Evropská komise názor Polska a Maďarska obejde, jelikož v Radě Evropské unie, což jsou v podstatě ministři zahraničí, se hlasuje jednomyslně a proto Evropská komise signování kompaktu prohlásí za akt například v rámci celní unie, kde se hlasuje většinově. Obdobná metoda totiž byla použita při jednání o smlouvách CETA a TTIP. Proto je nutné, aby se Česká republika, pane ministře, i hned zapojila po boku Maďarska a Polska a hlasovala ve všech orgánech Evropské unie proti tomuto dokumentu a zároveň musíme koordinovat postup a hlasování s dalšími státy, zejména střední Evropy, který text odmítají podpořit. Takže já už tady vidím, jak v dalším vystoupení bude se říkat, jak Okamura nemá pravdu, SP nemá pravdu. Není to tak, tak to by potom nemělo pravdu ani Maďarsko, ani Polsko. Takže to takhle není prostě. Prostě to tak není. Jo? A navíc u Maďarska, jak víme, tak tam maďarský ministr zahraničí jel už se stanoviskem z maďarského parlamentu. A to je správný postup. Prokonzultoval to, měl tam určité stanovisko a šel a vyjádřil se nesouhlasně. Tady je to naopak. A to opravdu není dobře u takto závažných problémů, jako je migrace. Z výše uvedeného vyplývá, že je nutné velmi pečlivě zde v Poslanecké sněmovně všechny tyto návrhy sledovat a velmi pečlivě se těmto návrhům věnovat. A především je důrazně odmítat. Znova zopakuji návrh našeho usnesení. Migrační a azylová politika České republiky musí zůstat v plné rozhodovací kompetenci České republiky. Na to musíme rozhodně trvat. A jenom shrnu, že se jedná jak o Marrákešskou politickou deklaraci, je to Dublin 4, Istanbulská smlouva a globální pakt o migraci. Takže to, proč jsme otevřeli ten bod, tak je to samozřejmě, protože se tady nakupily už 4 věci, které tady je tady snaha předat tyto zásadní kompetence na evropskou úroveň. Mimochodem, dovolím si přidat ještě pátou věc. A pátou věcí je to, že čeští europoslanci za hnutí ANO a ČSSD opět hlasovali pro migraci. Evropský parlament, jak víme, nebo možná to nevíte, nově podpořil návrh Evropského komisaře pro migraci Dimitrise Avramopoulose, aby Evropská unie podepsala úmluvy OSN, které mají zcela otevřít hranice států pro migranty a uprchlíky. Oba texty mají být hotové do konce července letošního roku. K podpisu mají být smlouvy předloženy členským státům OSN na valném shromáždění OSN v září 2018. Dalším obrovským problémem je to, že Evropská komise dlouhodobě usiluje o to, aby se smluvní stranou stala celá Evropská unie a Europarlament ji v tomto záměru podpořil. Vedení Evropské unie by tak podepsalo úmluvy i proti vůli České republiky a my bychom se museli podřídit. Pro tento doslova vlastizrádný návrh hlasovali všichni europoslanci zvolení za vládní hnutí ANO, tedy Pavel Telička, Petr Ježek, Dita Charanzová a Martina Dlabajová. A tady bohužel jasně vidíme, že nám vláda v čele s Andrejem Babišem ohledně migrace říká v České republice úplně co jiného, než ve skutečnosti dělají jejich poslanci, jejich europoslanci v Evropském parlamentu a jak hlasují. Europoslanci jsou zcela servilní vůči diktátu Evropské unie a hlasují proti zájmům České republiky. Nicméně, europoslanci za hnutí ANO v tom nebyli sami. Stejně tak hlasovali pro návrh europoslanci za ČSSD, TOP 09 a Hnutí STAN. Jmenovitě Luděk Niedermayer, Stanislav Polčák, Jiří Pospíšil, Jaromír Štětina a Miroslav Poche, kterého ČSSD navrhuje na funkci ministra zahraničních věcí České republiky Babišově vládě. Další dva europoslanci za ČSSD, Pavel Poc a Olga Sehnalová, se v této věci neuměli rozhodnout, takže se zdrželi hlasování. A několik dalších europoslanců pak v tento den, kdy se jednalo tak důležité věci, která může mít zásadní dopad na osud českého národa, státu a občanů, nebyli v Evropském parlamentu vůbec přítomni. Mimochodem dodám, že co se týče tohoto nedávného hlasování v Evropském parlamentu ohledně těchto úmluv OSN, které mají zcela otevřít hranice států pro migranty a uprchlíky, tak z tohoto jednání obou úmluvách už se napokyn amerického prezidenta Donalda Trumpa stáhly USA. Americký prezident vyhlásil, že USA nepodepíší tyto dokumenty, protože jsou v rozporu s jejich národními zájmy v oblasti bezpečnosti. Ale Evropský parlament, Evropská komise a český europoslanci ale skandálně prosazují opak.
Takže kdyby tady došlo ještě k diskusi, tak já mám ohledně tohoto dokumentu tady připravenu podrobnou analýzu asi na 10 stran, což je na další půlhodinu, ale počkám si, jaké bude stanovisko. A znova bych zopakoval, že my tady nechceme vést tu debatu nějak konfrontačně, pane ministře. My jsme tady navrhli, myslím, docela jasné usnesení, které nejde ani nemenuje vládu, ani nemenuje vás. Prostě chceme jenom, aby tady padla věta, pokud možno, aby byla ve sněmovně odsouhlasena, že migrační a azylová politika České republiky musí zůstat v plně rozhodovací kompetenci České republiky. A ani v podstatě nemá smysl, znova tady říkám, aby jsme si tady říkali, jaká věta je tam tak a jaká onak. Já vím, že jsou tam i věty různé, já jsem tu deklaraci viděl. Někdo to může vidět, že je to protiimigrační, někdo promigrační. Ty promigrační věty tam prostě jsou, tak to prostě je. A já si myslím, že to můžeme velice rychle ukončit tento bod, když bychom prohlasovali toto jednovětné usnesení a všichni budeme, minimálně my v SPD, budeme mít jistotu, že to vláda myslí skutečně tak, že se o migrační a azylové politice České republiky musí zůstat plně rozhodovací komise České republiky. Když pro to hlasování hlasovat nebudeme, no tak to znamená opačný význam, že souhlasíme s tím, že to teda nemusí zůstat v rozhodovací komise České republiky, což si myslím, že je dost značný, teda takový problematický signál. Takže děkuji moc a děkuji za pozornost.